Dámy a pánové, taky vás nějak moc nezajímá hokej? Tak teď si sedni a koukej, protože po tomhle videu absolutně bude. Hra Tape to Tape je fantastická roguelite hra a já jsem absolutně překvapený, jak moc velká zábava to je. Takže jdeme na to! Vítejte dámy a pánové, krásný dobrý den tady do našeho doupěte a tohle je Blade Master, který nám pomůže v naší roguelitové cestě v hokejem, aby nám vylepšil a ukoval lepší hokejky. Tahle hra se nebere moc vážně, ale je to o to větší sranda. V tuto chvíli samozřejmě naším cílem bude sestavit tým, který půjde až do úplně, já nevím, co se hraje v hokeji, v Stanley Cup. Ono ten problém v tom, dámy a pánové, že já a sporty, to není úplně ono. Ani hokej, ani fotbal, a ne, ani ty elektronické sporty, nějak mě to nebere, mnohem radši se na, jako hraju, než abych se na to koukal. Co znamená, pokud něco řeknu špatně, co nebude správný termín, tak musíme si vzpomenout, že je to záměr, ne neznalost, aby to bylo vtipnější, okej? Okay? Možná to není pravda, to je úplně jedno. Budeme se podívat do obchodu a mrkneme se na to, co nám tady náš Blade Master nabízí, protože jako v jaké jiné roguelite či roguelike hře můžete upgradeovat svoje jednotlivé jednotky v jednotlivých týmech, respektive mezi jednotlivými rany. A máme tady skilly, které si můžeme odemknout a budeme používat. Některé jsou zajímavé, některé jsou zamčené, výborně. Pak tady máme atributy našeho hlavního cápka, jako rychlost, čekování, střelba a přesnost. A ve finále tady máme superstars, které si můžeme koupit. Jsou velmi zajímavé, jako třeba tady paní Chloe, která má fantastický skill, že když někomu dá pás přihrávku, tak se nedá zastavit. Skvělý, nemám na ní prachy, bohužel se nedá nic dělat. Ale co můžeme udělat, je začít hrát, ale ještě předtím se podíváme na aktuálně jednu velice důležitou věc a tahle hra je celkem těžká, dalo by se říct. A to znamená, že pokud čirou náhodou by byla na vás příliš těžká, ale přesto by si chtěli zahrát, anebo naopak je moc jednoduchá, chtěli byste větší výzvu, hra nabízí několik možností, nezvyšuje se žádná odměna, aspoň teda podle toho, jak to vypadá, nicméně máte možnost vybrat si, co je přesně pro vás. My budeme hrát na obtížnost standard, no a teďka už do skeců a jdeme se podívat přímo na výběr naší první abilitky. Jak vidíte, máme jich tady několik, máme tady jojo, což znamená, že můžu vystřelit a zatáhnout do zpátky, střelit někoho pukem do hlavy a on odpadne, ano, i tohle je možností, anebo dešování, které si nakonec vezmu, což je skill, který mám velice rád. No a teďka si vezmeme našeho kolegu. Jak říkám, úplně si nejsem jistý, jak ten hokej funguje, ale mám rád tady tohle cápka, protože jeho speciální skilly, že vezme svoji hokejku a normálně zahodí, prostě jich řachne po nějakém nebožákovi a ten týpek je na zemi. A to samé můžete dělat normálním bodyčekem, můžete to dělat i s rozhodčím. Ve finále proč ne? No a teďka artefakt, který bude nás provázet celou cestu, máme tady dvojnásobení času, kterého, když někoho noknu na zem, skvělá věc, gigantismus, každý hráč vyroste, to jsou nějaké prášky, a potom lopped passes are dvakrát higher. A tady se dostáváme do toho problému, kdy já absolutně nemám nejmenší tušení, co tohle znamená. Je to dobře? Tím, jak já absolutně nechápu hokej, teda chápu, že se to musí dostat do brány, ale to je tak všechno. Lopped passes jsou dvakrát vyšší. Asi to je dobře, ale já dám to rozbíjení lidí, což si myslím, že bude mnohem zajímavější. A teďka se připravte na něco, co jste neviděli. Ano, máme tady nějaké monstrum, proč ne? A pak tady máme cestičky, po kterých se náš tým bude muset vydávat, aby jsme se dostali do finálního souboje proti. Neřeknu komu, uvidíte sami, věřte mi, bude to stát za to. No a náš první zápas je proti Spartanům a když dáme gól, tak dostaneme odměnu, což bude talent. Když nedám gól, run neskončil, ale můžeme pokračovat dál, což je velmi zajímavé. No a už jsme ve hře, dámy a pánové, máme aktuálně 4 hráče plus hlavního kapitána. Naším cílem je přebrat ten puk a řachnout ho nepřátelům do brány. Co vám tady budu světlovat, je to hokej. Co je mnohem zajímavější, je, že opravdu můžeme dělat velké příkusy a ta hratelnost je velmi přesná. Což znamená, že pokud bychom chtěli střelit do brány, stačí krásně namířit a ono to bude fungovat. Pokud bychom chtěli, dívej se na to, jak já tady útočím. Pokud bychom chtěli efektivně přihrávat, hra to umí. Myslím si, že je to vážně hezky zpracované, ale zase na druhou stranu, co já vím o hokejových hrách, naposledy jsem hrál snad NHL 98 a to mi bylo tak. Počkej, to se dá spočítat, 6 let, takže to zase tak velká hitparáda nebyla, teď jsem se zamyslel nad tím a úplně jsem zapomněl. A teďka uděláme nějaký úplně zběsilý play, ne, nepodařil se, pojde, zkusíme to ještě jednou. OK, a děje se, teďka počkej, tam je nějak moc lidí, ale do pravého horního rohu, týpka se mnou je zabil, leží maminka na tribuně, kouká, přišla se podívat na svého syna, jak hraje, místo toho do sanitky ho vezou. Nevadí, teďka udělám nějakou zběsilou věc, to se bylo moc zběsilej na mě, kolik je tam lidí? OK, ale tak to musíme udělat nějak rychleji, protože si tam postaví 500 lidí před tady tu bránu, tak samozřejmě, že to nepůjde. Tady tihle nepřátelé jsou naštěstí velmi, velmi pomalí, ale skvělou zprávou je, že. Hej, klídek. Zkusíme někoho bodyčeknout, bude 2 měsíce ležet na zemi díky našemu perku, kde ještě tam furt je. Kámo, tak toho se možná úplně spráskal. Nevadí, a teďka uděláme nějaký něco dobrého, jo? No tak to nebylo moc dobré. Bylo? Bylo to tam? Sám jsem si nebyl jistý, myslím, že ani ten brankář. No a teďka jako největší troubové začneme oslavovat tady tohle, můžeme se podívat na to, jak neuvěřitelně jsem to udělal. Tady zmatený sterak neví, co má dělat a nakonec přihrává na úplně debilní věc, střílí do pravého horního horu. Cinklo to o tyčku, což je oficiální termín.
a máme vyhráno. Tady tohle bylo jen takové jako zahřívací, samozřejmě ty další meče, které budou ty důležitější, budou trošku další. Vyhráváme nějakou tu gumu, za kterou si budu moct koupit tu paní. Statistiky, které nikoho nezajímají, a teďka tady máme ten kouzelný talent Retro Rakety. 50% rychlost, když budeme klouzat dozadu. Rebound magnet. Opposing goaltender rebounds will be directed towards you. A nebo že budeme mít více tyčí na zádech. Hej, tohle si vezmu jenom protože mi to přijde strašně zajímavé a dáme to, můžu dát tomuhle cápkovi, protože on házuje ty hokejky. Teďka máme na výběr ze dvou možností, buď to půjdeme do eventu, anebo půjdeme na trénink. Půjdeme se podívat na trénink v první řadě, myslím si, že by to mohlo být zajímavější. Máme tady 8 shot power to all players, anebo overall to all players. Dáme si shot power, budeme střílet, no a teď dámy a pánové, přichází první zápas proti Top Seeru. A naším cílem je v několika třetinách, je totálně zownit, což si asi budete představit, je to elitní zápas, ale zas tak elitní to nebude. Doufám, že to samozřejmě nepokazíme. A dámy a pánové, já vás vítám v tomto souboji. Dej se, jak ten týpek má ty dvě hokejky na zádech, já se nemůžu. Kurde, já se dívám na týpka, jak má hokejky na zádech. Nějaký Willy Bry, mi se líbí ty příjmení, které oni mají, protože jsou většinou tematicky laděné. Nechci to vidět. Už nikdy nejlépe. Dobrá, budeme se soustředit, ale vlevo vidíte toho týpka, co má ty hokejky, protože teďka má fakt jako to, jak kdyby měl na zádech dvě brokovnice. Dobrá, jdeme na ně, začneme, řekl bych, dámy a pánové, že mým cílem bude v tuto chvíli už nedělat to, co jsem udělal. Hej, ale tak to bylo hodně těsně. OK, čas to tady trošku rozpumpovat, děje se. Ale tak, ty to trefíš. Ale zasáhli jsme jako do kolena, pro boha živýho, už v životě se nepostaví. Nevadí, stálo za to. Bodyček vedle, skvělý, absolutně jsem se odhalil, jde mu taky, fajn. Já myslím, že když je všechny tak jako spráskám. Hej, ale tak co to je? Jak říkám, ta hra je těžká, já se musím soustředit. Předtím to šlo tak krásně. Nevadí, to je schválně, aby jsme měli trošku napětí do toho dalšího, do té další třetinky. Tak. Vem ten puk, děje se, úplně jednoduché, vezmeš puk, já ti to ukážu, děje se, jak se dělá, jo? Vezmeš puk, dáš si speed boost, střelíš to tomuhle cápkovi a ten střelí gol. Takhle by to teoreticky na papíře mělo fungovat, nevím, co se pokazilo. Ale věřím, že to... Hej! Klídek hoši zase, jo? Tohle je druhý zápas ve hře. OK, dámy a pánové, musíme to tady teďka rozjet. Hej! OK, musíme... A střela! Jakže to ne... Jo, ne! Otazník! Jasně jo, OK, v pohodě. Musím se přiznat, že v jistý moment jsem byl trošičku zmatený. Nechci se radši ani dívat na to, co se stalo, protože jsem... Jako... Zmaten. Ber ten puk a jdem. Okay, už musíme udělat jenom tohle dvakrát a pak už musíme jenom začít vyhrávat. Výborně. Nemoc. Hej, to bylo určitě nelegální, ale na tohle se tady nehraje. Vy můžete bodyčeknout i tohle. A jej, střela! To bylo velmi rychlý. Tohle cápka pošleme domů, nepošleme. Počkej, já chci vzít toho cápka, co má tou keku a řachni to. a rozočípe. No, to bylo adekvátní reakce na to, že ti sebral puk. Perfektní. Tak, počkej. Takhle, střela! Jo, to bylo zákeřný. Moment. Přihraj to někomu, třeba tomuhle cápkovi. A ty střílej. Tohle je nějaký pomalán. Neumím moc dobře střílet. Byla rychlovečka. Okay. Dobrý. Jak bych chtěl tohle taky poslat domů, výborně. Děkuji za ten puk, to se mu bude hodit, výborně. Jsem si přesně přál. Hej, co to zase je? To někdo... Dobře, nestíhám, co se děje. Kde ten... Tuž tak, ale taky sniper tohle. Mark Scarpone. To je skvělý jméno. Dobrá. Druhý meč a už začínáme trošku tady straglovat. Žádný strach, dámy a pánové. Já myslím, že bych měl dostat ten puk jakožto. Hej, už jenom chvilička, musíme to teďka zvládnout. Teď to musíme střelit. No, tak to jsem přesně takhle neměl udělat. A teďka přijde ta nejhorší fáze celého hokeje a to je, že se prohodí strany. Což teda mi úplně rozhozuje můj sandál, a.k.a. Bruce Lee. A teďka my neutočíme nahoru, ale utočíme dolů. Což není zase takový problém, ale je to definitivně zajímavá věc. Takže my. Už nemáme moc možností, abychom to tady zachraňovali. Já musím jít rychleji, já myslím, že to je ten problém, že já se s ním vždycky tak trošku babrám. A to je no. To je ono. Hej. Wow. Pohodě. Dobrá. Pán použije tohle a střílej! Zastřelo v tom mojem vytáhní revolver s šestinou a práskni mu to tam. Tady už se hraje na body. Nesmím si dovolit prohrát, tady moje čest je... Wow, co se to děje? To byl nějaký Tetris. Pojď. Můžeš to hodit po brankářovi? Ještě máš dvě. OK, nevadí. Teď to musíme... Kruci práce, jsme bylo u jejich ubranky a tak jsme to promarnili. Děj se, bodyček. Ne, to bylo špatný. Hej! Slyšel jsem, jak to cyklo, to už se nesmí nikdy stát. Pohodě. Týpek se dvěma hokejkama, jehož jméno si nepamatuju. Kapitán střílí!
sundal chudáka před sebou, leží v krvi kaluži a hokej pokračuje dál. To se mi líbí, tenhle sport. Ne! Oh, můj bože, to je ale nefrustrová kevlarovou vestu na sobě, ne? Nečekaný zvrat událostí. A střílí! Úplně mimo, chlastá o, na tomu, jak se mu říká. A ty nevíš, že je tak sebraný, co si myslíš, že jsem... A teď hrajeme ve čtyřech, protože jednoho z nich zastřelím. Kamo, to snad není možné. Já jsem si vlastně... Já jsem ale... Co mělo tohle znamenat? Jo, protože on tam najel za tu bránu. Takže to je tvoje vina. No tak, tohle jsem nepotřeboval vidět. Kolik to je? Ježišmarja, 4-1. Oh my god. Dobrá, teď to musíme začít otáčet, protože už to jako začíná být celkem trapný. Nevadí? Tak, ale to měl být gol, dobře. Vem mu to. A už mu to nedej. Musíme trošku zapracovat na té přesnosti, jo. Máme 30 vteřin, mám dát 3 góly, to nevím, jak mám udělat. Hej, bacha na tohle. Okej. Hoď to po něm. A ještě máš další, házej všude ty hokejky. Chci vidět, jak hokejky lítají, jak vole vrtulník tady. Okej. Kapitán se rozjíždí. Nabírá na rychlosti. Tady ten capek furt leží. On úplně, šefe, co se stalo? Nic, hrej. Tak, vem to, výborně. Zpátky, kapitán, ne, kapitán to podělal. Tak a to je 9 vteřin, no to je triskní toto. Kde je ten capek, co má 15 hokejek? No tak to asi už nepadne. Kristova noho. Nebo hokejko možná spíše, no. Většinou tyhle zápasy vyhrávám trošičku s přehledem, ale očividně tentokrát se nám to 100% nepodařilo. Ok, tak to zkusíme ještě jednou, zase si dáme dash, to bude úplně ideální. Kdo bude moje super hvězda, ten cápek, co háže ty dvě hokejky, sežere mu ten další skill, to je on. A děje, tak já vám ukážu, jak se to dělá. Takže pokus číslo 2, tentokrát se nám to definitivně podaří. A začneme tím, že vezmeme puk pro náš tým. Oh my... Bylo 10 vteřin před koncem. Nice. Pojďme se podívat na tento detail zblízka. Chtěl jsem bodychecknout brankáře, nevadí, typek přichází a zezadu jen to tak čuknul a brankář absolutně neví, přemýšlel už to, co bude mít na večeři po výhře. Fajn. No jo, pánové, to je ten poslední meč. Teďka musíme znovu zapískat, protože pochopitelně. Máme za sebou druhou třetinu, 1-1. Hej, mi to jak přestalo jít, já jsem se odnaučil od toho posledního ranu. Takže overtime, jdeme na dobrou stranu a děj se, jak to uděláme jednoduše, jo? Musíme dát góla, v podstatě. Nesmíme dostat na druhou stranu. Hej, hej, řekl jsem, že nesmíme dostat. Tak, teďka už nemáme ten perk, že ti cápci leží strašně dlouho. Na pecku mu tam pošli, výborně. Na zemi, ale to nevadí, týpkovi jsem trefil do zad, obratel. Víte, jak se jmenuje první obratel? Atlas, jsem se nedávno dozvěděl. Taková informace, která je naprosto klíčová. Opatrně s tímhle brankářem. Není moc dobrý. Tak, výborně, máme. A teďka tenhle cápek, co umí házet hokejky, přihraje tomuhle cápkovi, ale se mu to přihraje zpátky, špatně, všechno špatně, zpátky na stromy, Hergot. Tomuhle zlomíme nohu, a sakra, ještě že tak, a jedem. Okej, hoši, tak teďka, jak jsme to cvičili, jo, děj se takhle. Ale, a ten týpek se prostě rozhodl, že to nevezme? To je podplacený úplně. Hoď po někom, okej, ale no, když jsem řekl po někom, tak jsem nemyslel po tom svém. Nevadí. Vyletělo to ven a trefilo to někoho do obočí. Chudák člověk, který stál na té tribuně. Vem to! Tak, pěkně to bylo o mantinel, tomu se říká takové speciální přihrávečka moje. Tak. Tak a teďka musím něco vymyslet, ještě nevím co, ale tam zkusím tohle. Dozad jsem ho trefil. A už zase je to tady tohle, počkej. Výborně. Hej, ale dáme panové, on řekl ten hokej, teda celkem sranda. Je ono jako vážně. To vypadá, že to někdo promyslel. Tak to jsem nechtěl přihrát tomu nejvzdálenějšímu cápkovi. Chtěl jsem přihrát tomu nejbližšímu, ale tak... Opatrně! Pěkně zachránil tělem, to se mi líbí, klidně do toho běž takhle. Proč jedeš na mě, jeď k té bráně? Ten týpek, 93, úplně vajco. No, výborně, jste spokojení s tím, co se stalo? Čuchni mu to tam! To je jak pinball tohle, ne! Okej. Dobré, mám to pod kontrolou. Vem to, ty, a teďka střel! Jak to, že to je taký chytač jak Harry Potter? Neskutečný zápek. No a samozřejmě v posledních 7 mikrovteřinách hodili ten tepilný gol. Tak to mám teda radost, tak jsme to asi projeli, to snad není pravda.
Ok, ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou. Tak, tohle bychom měli první výhru. Druhý souboj není teďka proti sírovým lordům, ale proti meatballs. Nevadí, stejně jim nakopem jejich kuličky. Nebo ne nakopem, nahokejkujem, nevím jak se to říká. Máme pár změn, máme tady novou postavu, která má ten jojo skill. Takže uvidíme, jestli to je jojo nebo spíše nene. Zatím to vypadá celkem to máme speciální bonus po přihrávce. S přesností střely. A děje se, co umí ten typek udělat. Vystřelí až zpátky a ples, nikdo neví. Ty vole, to je celkem dobrý. Kurňa, to vypadá, ne, víš co, ono, já totiž hraju hry tak, aby to vypadalo dobře. Takže, tak tohle nevypadalo moc dobře. A taky jsem podplatil rozhodčího, je tak, aby se někdo, kdyby se někdo ptal. Děje se tomuhle? Jojo? Ne, plesk. Ha! Teda, chtěl jsem říct. Naprosto očekávatelný výsledek, nevím, co to bylo, opice proletěla před oknem, viděli jste to, nevím, jestli to bylo slyšet na mikrofonu. Počkej, chci se podívat znovu, protože to moc je cool. Vezmu míček, teda kuličku, teda puk, vystřelím jojo, on úplně, jo, donut, ne, jo, ne, puk, nikdo neví, co se stalo, ani pomalu já nevím, co se stalo. Fajn, jdeme ještě jednu na to. Vem ten puk, výborně, výborně, a zkusíme znovu. Hej, ale to je dobrý skill tohle. Vemte to někdo. Naprosto pod kontrolou to máme. Hej, ale proč dělají takové vysoké přihrávky? Co to je, volejbal? Ten taky nevím, jak se hraje. Hej, opatrně. Oh! Brankář za bránou, rychle to odstřelte pryč. Tak. A děj se, jo? Pod nohama. Nevyšlo to, chtěl jsem, ale nešlo to. Ale tak co to je za odkopávače tohle? Respektive odhakovávače. Opatrně s tím brankářem. Mně se nelíbí, jak on vždycky odejde strašně daleko. Tak. Ale to zmohl. Bratře, to zmohl. Čus. Sun. Hej. To jsem se sundal svého vlastního kolegu. To mi v šatně neodpustí. Věci se dějí. Dobrá. Ne, špatná. Špatně. Vadí, dáme jim trošku. Ne. Vemte mu ten puk. Nebo se tady bude vyhazovat z týmu. Tak. A děj se. Přidaj to tomuhle jojomanovi. Ne, sakra. Tak jojo, mane, vem si to a zase. Plesk. Výborná situace, ale nedopadlo to úplně tak, jak jsem si představoval. Výborně, tady někdo umřel. Nice. Opatrně, jojo, man. Ale jako vedem, což je dobré, oproti minulé, velmi dobré. Můžu to tady prostě kempit? Nice, abych se jako trefit do hlavy. Tak, to mi udělá radost takhle před koncem. Pěkně to střel. Dobrá. První třetina hotová, podívejte se na to, už jsem se to doma naučil, jak se to hraje, tenhle hra, já jsem sám v šoku. Už ani nevím, jak dlouho tohle video natáčím, cukám je okem. Děje se, vezmem puk, jednoduše. Vezmem puk, no je, to bylo podvodné, ale dobře, nevadí. Vezmem puk a hodíme jim ho do brány. Jim ho do brány. Rozhodčí někoho body checknul, tak se mi to líbí. Tak, kde je jojo man, tady. Ale to jsou dobré figličky, co tady dělám. Tak. A zastřel toho capka! Aha, šéf, moje břicho! Hrej! Tak, jojo man, zpátky! Ne, on mu to celou dobu nahrával. To je jaký, ale trošku podvodník. Tak. Ne. No, tak to se nemohlo pokazit víc. Tak, výborně, týpek už se nepostaví. Co to je? Co to je tohleto? Odstřel to. Vezmem jojomana. Ten taky vymyslel, jak to vyřešit. Zase on to všechny úplně zmlátil. Nikdo nechce hrát proti němu, protože mají všichni rozbité zuby. Dentisté v tomto městě se radují z každého hokejového zápasu. Řekl mu to tam dobře, ale nedostatečně dobře. Tak tohle proč se tu odklidíme z cesty, ale neodklidili jsme ho tak moc. To jsem nechtěl udělat. A je mimo bránu. Moment, možná bude, na tom něco bude. Já toho brankáře nejdříve vylákám ven z brány a pak mu to tam střelím. Kde je jojoman? Ale tak tyčkoman, nebo jojoman, vem to. Ježíš, ten hokej, vole, já s toho umřu. Ale to taky mohlo být. A děj se, odstřelíme, vezmeme si zpátky. Palba, a brankář vůbec neví, a taky. To je dobré to jojo, to budeme určitě používat. Děj se, teďka, ne. Okej, pojď, ne. Vytankoval. Ježišmarja, už to skončí tohle, výborně. Jsem zadýchaný, jak kdybych to hrál sám. Dobrý, špatný. Moc špatný. Velmi dobrý. Ideální. Tak a teďka to musíme udělat velmi rychle. No tak, to bylo krásné, jak to cinklo. Irvin Párek se jmenuje. Dostane přidáno. Dámy a pánové, další zápas jsme zvládli. Nechci to vidět, jak jsem to vyhrál. Všichni jsme to prožili. A zbývá tak posledních 9 mikrovteřin do konce.
Už se na něj nebudu muset snažit. Počkej, jdu dolů nebo nahoru? Jsem trošku ztratil přehled o tom, kam vlastně jedu. Jojo, manovi? Ještě to tam někdo nasypte. Jedna vteřina. Odkládám ovladač. Zvítězili jsme. Takhle jsem to hrál do té doby, než jsem natáčel video. Nevím, co se pokazilo, bylo to nějaký asi chyba v editaci. Nemám tušení. Tak, dostali jsme 5 gumy, což nám dává dost peněz na to, aby jsme si v příštím ránu koupili nějakou tu hokejovou legendu. A teďka, ofenzivní boryček, nebo naštvání. OK. A nebo defenzivní deflect. Deflect je opponent shot. To nevím, co zní, ale zní to skvěle. Já hlavně nevím, co znamenají LD, LV, C, RV, RD. Tohle vypadá jako strany. Wing a D. Co může být D? Dáme to párkovi, ten párek jsem osvědčil. Tak, další meč tady máme. Máme tady event, tak se půjdeme podívat. A vypadá to, že přichází cap. To je nějaký rytíř. Vyměníme Chikose. Doufám, že Chikos nebyl ten cápek, co umí dělat to jojo. No a teďka přichází další souboj. Tentokrát proti masnému letu... Počkej. Moment, není to náhodou ten cápek, kterého jsem zahodil? Ten, co měl to jojo? Že já jsem ho vyhodil, on šel do jiného týmu. Ne. Já jsem si to přečíst podrobně. Ale to nevadí. Je tam? Máme ho pořád, je to v pohodě, vůbec se nemusí dbát. Máme rytíře! Na ferovku tam je nějaký rytíř. A on je nějaký malinký. Tuž, co jsem na co jsem odkýval. Že mám plecháčka v týmu. Jajda. No tak, a co to má? On má, že umí někomu... Ale on je nějaký pomalý, počkej, zkusíme, co umíš. Co je ten tvůj speciální skill? Fakt dobrý, brácho. Fakt čumím. Jojo, mane, zachraň to, prosím tě. To bylo dobrý. Ne až tak moc, ale dost dobrý. Tak nevím, co s tím plecháčkem mám dělat teďka. Plecháčku, zachraň to. No tak to už nedělej. Tak je zkusíme, to bude asi přihrávka o někoho, ne? Ne, prostě někoho zabiju. Jaký je rozdíl v tom, že on má taky jojo. Oh. Dobrý. A teďka jdem. Ofenziva. Tady. A teďka tady někdo musí být. Třeba. Fantastická záležitost. Vemte mu to. Plecháčkovi. Cápek. Střílí. Drží. Vem mu to. Někdo umřel. Nevím proč. Jo, proč jsem rozhodčí mu dal ten perkať. Pojde. Výborně. Ej, tak to levo moc výborně teda. To jsem si přihrál takhle obranu. Jde to vůbec? Je to legální? Tak. Jsem chtěl takový nenápadný, ale nevyšlo. A teďka byla velice nápadný. Škoda. Měl jsem to pod kontrolou do té doby, dokud jsem to neměl pod kontrolou. Aj. To je prostě úplně vole. Fakt, to je prostě neuvěřitelný sport. Ten fotbal, hokej, jak jsem říkal, hokej. Tak, zase tam někdo umřel. Dobrý. Ale tak co to je? Čukni mu to tam stačí jen tak trošku posunout nohou. A on je úplně pomalý ten rytíř Super MB4, to mám teda fakt radost. Ale teď se musíš vykoupit, kamaráde. Pošli to Jojomanovi. Zase chtěl udělat nějakou takovou jednoduchou sandičku a nepodařilo se. Výborně. Vraka řekl, ej ty vole, jak to proletělo kolem, to už nedělej. Jebu to. OK. První kolo dopadlo dobře, zmlátili jsme jejich tým, budujeme spíše takový jako útok na morálku, než na jejich branku. Musíme to vyhrát, už začíná být celkem trapný. Přihraju to panu rytířovi, výborně, pan rytíř, pleskne cápka do hol... Ještě budeme se potrénovat tady tuhle symbiózu v našem týmu. Chyť to, ne, jak to nechal proklouznout, s jakou jistotou do toho šel. Tak, to jsem nechtěl, a střílej, kurde. Na mic a VPčkem půjdeš. Ale už mu to tam pošli. 15krát to tady budeme opakovat, tuhle historii, to začíná být celkem trapné. Kde se rytíř? Ten bude dávat bodyček jak nikdo. No, ne. Okej, jedeme. Historie se opakuje, dámy a pánové. Jojoman, bere zpátky! Je, ale tak to bylo strašně cool, co jsem tady teďka udělal. A bylo to absolutně nechtěně. Což je mi trošku líto, protože jsem se fakt snažil. A teďka... Cítíš se šťastný, že jsi to minul? Že jsi to neproměnil? Mám, že jo. Okej, tady se válí nějací povaleči. Máme velkou výhodu. Jsem to mohl rovnou podat, vole. Fakt jsem si mu to mohl poslat, ten puk, bylo by to asi rychlejší. Jaj. No, a tak tohle bylo jako co? Nějaký... Nehmotný puk prochází pevnou hmotou. Pojďme se podívat na tuto fyzikální záhadu, která se tady stala. Na tento nemožný prvek, který brankář zachytil a pak to prostoupilo jeho tělem, vstoupilo do brány a rozsvítilo se to proklaté červené světlo. Nevadí, zachráním to ještě. Možná.
mě ten týpek tady nebude takhle šikanovat, za což by si teda ve škole jako tohle by neprošlo, by šel ředitelce. Okej, okay, díky, přes mě mlátit do toho brankáře, mám jenom jednoho, mlátit do kohokoliv jiného. Hej! Okej, okay. A teďka? Ale to bylo dost dobrý na to, aby to mohlo fungovat, ne? Tak, střel! Jakou radost má člověk, když to konečně přestane podělávat konstantně. Fajn, dali jsme gól, nechci ho vidět, nebylo to asi tak úctivé. Chceme udělat nějakou zběsilejší akcičku. Fento! No tak, ne ty! Okej. Já myslím, že můj problém je v tom, že já neumím hrát hokej. A tím pádem, kdybych ho uměl hrát, tak to jde lépe. Ale to nevadí. Jo! Beru zpět vše, co jsem řekl. Pokud nějaký hokejový tým potřebuje kouče, já nevím, tak napište mi mail, jsem připraven. Dívej se na to, co já tady dělám. Nasadím rytíře na pole a dívej se, co se bude dít. Nikdo nečeká, že tady ten malej cápek ve zbroji i tam přijde, to rozhodí všechny nepřátele. A pak to je všechno. Oh. Pohodě. Vedu. Ne, smíme to podělat. Já tady zakempím. Já tady budu hrát zatím, to je v pohodě. Tady zastavím. Výborně, další výhra. Tentokrát jsme to nehráli jenom na sílu a na přesnost, ale i na brain. Když jsme nechtěli. Výborně. Další kolo, dámy a pánové. Ale teďka přichází ten problém. Jak jsem vám sliboval? Počkej, v první řadě. Holiest Grenade. Benchwarmers, ale co já vím, co je Benchwarmer? Tribal Mask. Pokud prohráváme 25 a overall. OK, a teďka přichází ta věc, že my si dáme trénink všem a teďka přichází ultimátní souboj, OK? A tohle je fakt sranda, protože je to boss fight a je to proti, a to je neuvěřitelné, to je úplně bomba. Proti rozhodčím. Je to tak, dámy a pánové, protože oni hrajou rozhodčí. A dívej se, jak hážou ten puk, jo? Dívej se, já zkusím to vzít, jo? A dívej se, kam on se podívá. A dívej, kam to hodil! Co to je? Oni neustále podvádí, konstantně. A potom, když dáme jeden gol, OK, nice, tak občas se stane to, že ti rozhodčí řeknou tohle nebyl gol. Takže není, i když to bylo naprosto legální. Takže tohle jsou, dámy a pánové, speciální rozhodčí, cháska neuvěřitelná. A my si budeme muset dát sakra velký pozor na to, abychom si s tím nějak vypořádali. Protože, co kdybych ho zastřelil tohle cápka, ok, to nepůjde. Protože je to vážně těžké, tady tohle jako velmi zábavný boss fight. Musím říct, že jsem se úplně poprvé, když jsem s ním bojoval, tak jsem se úplně za břicho popadal, jak mi to připadalo legrační. To byla dobrá střela. A děj se, jo, zase to chytili a teďka. Jo, já se budu snažit vyhrát ten puk a děkám to zachne. Přímo mu do hokejky. Tak, výborně, naštěstí jednoho rozhodčího jsme stihli podplatit tím naším perkem, takže je to v pohodě. Tak, všichni jsou před bránou, ale nevadí, já mám úplně největší ránu, která kdy v životě zazněla tady v této hale. Bodyček. Výborně. Hej, what the fuck, ztratil helmu. Co to je? Jezus. OK, ne. Špatně. Cápek je bez helmy. Počkej, co to znamená, že cápek bez helmy? Nechte toho. Opakuji. Už to ne... Mi se odpojil vladač. Mi se odpojil vladač. Děláš si srandu? Hej, vesmír nechce, ať vyhraju, nebo jak? OK, už to zase funguje. Přísám, že se mi odpojil vladač, tak co to je? A prostě rozhodčí chytal ten balonek a úplně hodí to tam. Teda balonek, chtěl jsem, vidíte to? A teďka doprava nahoru. Ale dobrá, nejsme si neshodli, nebo to? Tak, balonek, chtěl jsem říct, puch jsem chtěl říct balonek, já jsem pepega, tak. Tohle mohl být takový krásný gol. A zase, jo, jsme u jejich brány, máme výhodu a děje se na toho kemra, jak to hodí. Aha, prostě mu, na, vem si to. Tak, ale já se nedám. Teďka, nevím, co mám dělat. Střela! Když jsem zmatený já, tak budou nejspíš i oni. Ne, on se úplně divně zastavuje. Výborně, pan rytíř. Zastřel ho. Výborně, o jednoho méně. Skvělý. Ale tak co to bylo? Jsem najednou neměl ten míček. Balonek. Puk se mu říká, proboha, jak je to těžké se to zapamatovat. Tak. A děj. Ale on hraje chytře, ten jojoman. Tak. Ne. Oh my goodness. Tak, ale ten rozhodčí prostě chytil do ruky a řekl ne. Tak, jojo, mane, střílej! To byla dobrá střela, bylo to moc z velké dálky, pořád 0-0. Vemte mu to, vem mu to!
Jojo, mane, tohle je ta chvilka! My jsme mohli vyhrát, kdyby to ten pas trefil. V poslední mikrovteřině celého souboje. Dobře, dámy a pánové, zase se otáčí historie, a.k.a. mapa. My musíme, už to... Pačkej, to je teprve druhá? Já si myslím, že už ani nevím, jak dlouho to... Samozřejmě, dej jim to, pojď, to bude, ani se nebudu snažit. Kurde, tvoje, to je celkem nebezpečný sport, ten hokej. Tak, a děj se! Ach, kruci. No řachněte to tam, co mám víc dělat? Vemte mu ten puk! Dobrý, dobrý, dobrý. Mám. Nem. Co je? Aha! Jo, tak takhle si zahrajeme u mojí brány. No jasně, dej jim to rovnou. Nechci to dát rovnou do té brány, ať to máme rychlejší. Položit to přímo do sítě. Jsem s tím OK. Krinda pána, tohle je tak zábavný boss fight. Ale extrémně. Protože využívají... Co jsem chtěl udělat. Že vážně ti rozhodčí jako vysloveně podvádějí, to je úplně boží. Tak jo, jdeme na to. Otáčejte se všichni, teďka se budou dít psychověci. Jedna. Dvě. Je tam! Rozhodčí pláčou! Neví co, všichni absolutně neví, co se stalo, protože pan Jojo Man to opět dokázal. To byla dobrá střela. A děsí, jak mu to dá teďka asi, ha? Jo, vem si, dobrá, no jasně, úplně v pohodě. Můžu dát bodyček? Oh! Ty vole, to mohl být legendární moment a já jsem to promarnil. Tak, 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 tak. Pěkně, pěkně, pěkně. No to je s AVPčkem na midu. Fakt, že jo. Ty prďo. To bylo dost dobrý. No a tak to chci vidět, jak se z tohohle teda vyhrabou. To chci vidět, jak se z tohohle vyhrabou. Jo, dej mi ten puk, v pohodě, jsem v pohodě s tím, OK. Tak, ten malý, ej, ale nevím, co toho Joška jsem vzal s tím ze zbrojí, co to je. Jsem omylem vzal nějaký event, ale nějak jsem nepochopil ještě jeho sílu, se mi zdá. Z nesmrtelného úhlu. Tak, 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 tak. Opatrně s tímhle, už to nebudeme dělat, tohle je vysoce nebezpečná situace. To nevím, co se mělo stát, ale očividně se to nepodařilo. Zblat toho hokejistu v bráně. Pěkně. Ne, ne, oh god, co to bylo, to byl nějaký dlouhý hán. Nevadí, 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 stěj, nevadí, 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 nevadí. Jo, dej to tam, prostě tam. Ježíš, to se málem podařila skvělá věc. Tak ale tohle vysloveně bylo bad manners, viděli jste, jak přestřelili toho malého prcka? Úplně jo, ty máš 3 cm na výšku. A kdybys trošku více střelil, a tak ho prostě úplně přehodil, úplně čuž, moji koty. Se nedá vyhrát ten souboj. To nelze. A to je v pořádku, já to přijímám jakožto zvýšenou. Kam se střelil? Jojo, mane, je to tvoje. To bylo dobrý. Škoda, že jsi taky solista, nebyl jsi schopný udělat nic jiného. Ber ten puk, zpracuj to. Komu jsi to nahrál, to není náš. To je nějaký sus podvodník, tenhle cápek. Naprostá věc. Jasně. Víme, kdo je impostor. No jasně, rozhodčí to vezme, hodí mi to po hlavě, ano. Ještě jeden gol stínu, dělej. Kurde, to by bylo legendární. Vítězství, vydobité, jak to byl první boss fight, teda vůbec to nebude jednoduchý, ale jaká zábava to byla, můj bože, tahle hra je fajn. Ještě není konec? Jak to? To není dobré, já jsem si myslel, že jsem vyhrál. Jak to, že není konec? 3/3, ale doteď jsme nehráli na 3/3, ty jsme hráli do té doby, dokud nevyhraju. Škoda. Nevadí. Dvouhodinový trénink navíc oproti všem ostatním. Za takové přešlapy. Opatrně a děj. Tak to jsem vůbec nechtěl udělat a místo toho jsem to úplně celé pokazil. Zabij ho! Vem to! Zlomu nohu! Nahrej! To je ten typek! A teď ten... Hej! Počkej, komu to mám nahrát? Tu nikdo není. Tak to střelím já. To byl volej úplně... Pinball, to se úplně odrazilo 16krát a dokutálelo se. Zatančete si, hoši, tohle bylo dobrý. Počkej, no já jsem to chtěl vidět znovu, ale jsem netrpělivý, tak jsem to uklikl. Dobrá, očividně hokej se hraje na 3/3, ta první, doteď se nehrálo nic na 3/3, takže očividně se mění pravidla. V momentě, to vyletělo úplně bokem. Počkej, ale to se mi vůbec nelíbí, že hrajeme tak u mojí brány. No jasně. No jasně. Tak se mi to líbí, tam budeme hrát, děje se, to je tato brána. Výborně, a děje, teď to vezmu, teď to. Ne, počkej. Hej. Vemte to někdo. Hej, ale tak proč mi to takhle necháváte, hoši? Co to má znamenat? Vem si to. Vem mu to. Jojoman. No já, dámy a pánové.
coaching? Je tady nějaký hokejista v chatu, který by potřeboval naučit tento sport? Protože já očividně nejsem moc dobrý, ale moji hráči v této hře definitivně ano. Kolik beru? 64-0? 4-0. Dost dobrý. Hokejisté. A to, že odpískal jeden gol, který nebyl pravda, teda byl, ale podle nich nebyl, tak to jsme to vyhráli teda dobře. A děj, jo? Ty vole, to by bylo. Ale to bylo hezký. To jo, dámy a pánové, to je mnohem lepší než ten boost. Mnohem lepší než ten boost. Zabij ho. Ne, nezabij, to není sportovní, ale když jsme tady v takové vymyšlené sportovní věci, tak proč ne? Já bych chtěl udělat takovýhle figlíček a furt se snažím o to samé. Leč se mi to nedaří. Výborně. A teď to přijde. Kdybych to vystřelil trošku více, tak bychom se možná dostali do jiných situací, než tady do trapného 4-0. OK. A jedem. Hyper rychlost. Hyper pohon. A ty prostě vystřel! No to mnohem vzal. To se může? Tak asi jo. Zas jich je tu 50. Oni jsou nějací rychle, oni jsou nějací koordinovaní, oni ví, jak se to hraje ten hokej. To bylo dost dobrý, hoši, kdyby se to tak strašně nepokazilo, tak by to bylo možná ještě i fajn. Zůstať v té bráně! Proč mi to ten hokejista furt dělá? On vyjde ven a já úplně jsem ve stresu z toho. Pěkně. Vystřelí někdo nebo to pustí ten brankář? Vůbec bych se nedivil. Tyjo, to... On nějak střílí dobře. Ten malý špunt. Hej, ten malý špunt má nějakou brokovnici. Se musím pak podívat na staty. 5 vteřin bývá. Odkládám ovladač. To je taková nuda, ten hokej, furt jenom vyhrávat. Po 15 prohráš za sebou. Yes! Tak, dámy a pánové, vyhráli jsme. Tahle hra je fakt strašně zábavná. Velice, velice zábavná. Myslím si, že má dokonce nějaký lokální co pomocí Steam Remote Play, což je úplně, ježišmarja, to by se mi tak strašně líbilo to vyzkoušet. A jsme v aktu 2, který samozřejmě rozjíždět nebudeme, nicméně je to zase přehnaná věc, King's Landing, máme tady farmy, máme tady nějaké koloseum, proč ne? Boží hra. Přesně takhle bych si představoval, že budou zpracovány reálné hry, že se fakt jako přitáhnou za vlasy a jedou dopředu. Neuvěřitelná zábava tohle. Takže doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Jsem rád, že jsme to 17krát pokazili, aby jsme to jednou nezvládli a teďka děláme machry, ideální. No a já vám moc krát děkuju za pozornost, dámy a pánové, je to excelentní hra. Vřele doporučuji vyzkoušet, fakt jsem se u ní nesmírně bavil. Vy se mějte naprosto krásně, hokej zdar a zatím čus.